Rinko. Dobrý den. Paní, vy jste Andrea? Ano. A vy jste prodávala plavky na tom bazoši? Který myslíte? No, já jsem tam hledala plavky a velikost nějaká 38 a já jsem teďka tady u jezírka a jakože mě se ztratili, oni mě odplavali. On mě tam kamarád hodil a já bych potřebovala nějak jakože koupit, co nejrychleji, jestli by to šlo. A vy jste z Jičína? Ne, pouze já jsem z Prahy. Aha, no a mohla byste mi přivést na kole? Prosím. Mohla byste mi přivést na kole? No na kole nebo na motorce určitě bych mohla. No a já jsem z Prahy 2. No, a jakože já pojedu plavat k té vodě a nešla byste se mnou? My tady večer pořádáme lesbickou party. No já za ten večer už něco mám. Aha. Já to určitě nepůjdu. A vaše nějaká kamarádka? Protože jako on se mnou nikde nemá jít a je to jakože líto. No já si myslím, že takovou kamarádku určitě najde, takže jsem si šikovná. A za kolik byste to teda prodávala? Když tak se na všechno máte na internetu. No ale já bych to potřeba jako rychle, teďka tady nemám žádný signál a tady jako signál Wi-Fi. Tak já bych to potřeba co nejrychleji, protože mě teďka tady na hlavu skočila ústřice. No tak aby si dali bacha na hvězdu, protože to... A teďka on tady teďka lítá neviditelný netopír, víte? To je nějaký divný. Tak děkujeme, si je koupíme, naschle. Tak tohle už... Jo, teďka seš ty. Počkej.